ten nie ukazuje. Tak, ja jsem tady. No, tak jdem se podívat. A teď si už nepamatuju přesně, jak se to tady dělá. Jak to člověk dlouho nehraje, tak je teda v trapu. Tak pojď, Amiso. Jsou tady, jo. Tu-tu-tu-tu-tu-tu, těléko. Je tady tohle z toho, jasně. Ahoj, Roberte, jo, konečně. Ale já jsem se tady nějak zasek a... A vůbec nevím, jak dál. Přilákání krys okolí, to jasně. Vytvoří silný zdroj světla a zlikviduje krysy. To bychom potřebovali. Tak. A potřebujeme tamhle ten vozejk. Čau, Poldo. Potřebujeme tamhle ten vozejk. A potřebujeme se tady nějak dostat, ale jakmile sem prostě vejdem, tak ta frajerka... Jak to udělal? Tady asi budeme málo umírat teďka. Napadá vás někoho něco? Zdravím, ahoj. Tamhle. A nevím, jak to tam... Potřebuji přivolat krysy na nějakou dobu, ale jakou, tyjo. Počkej, jak to bylo tím přivolat krysy? Přivolání krysy z okolí. Přiláká krysy z okolí. Nedobrý, tak. Odorous won't keep them in there for long. I need to block them once and for all. That's so much right. Aha. Ok, uběhnout to a řídit to. Jsem říkal, že budu mrtvej hned. Thank you.
can get it down there. No jo, vlastně, potom můžu hned zapálit tímhle, že jo. Zapálí žhavé uhlíky, ne, to je zapálí žhavé uhlíky. Čím já je zapálím? Donutí nepřátelé. Jasně, takže přiláká a zlikviduje. Dobroš. Jdem na to. Tak, tebe trošku jako potáhnem. A teď. Přilákat krysy a tam zneškodnit. Proč je inventář uzavřený? Aha, já jsem to nemohl jako vytvořit, jo. Tak to jsem teda blbec. Tak to mě sežerte, protože to chci znova. Ahoj, ahoj, zdravím. Pojď mě sežerou. Ne, ať mě sežerou. Když jsem je mohl takhle zapálit, že jo? To tady budem dlouho. Budem majku. I can get it down there. I could climb on it. No přesně, já vím, já ho potřebuji dostat dolů, ale... Čau, Pumo. Takže počkej, já tady vyrobím ještě jedno. Nebo takhle. Odorous won't keep them in there. All right. Please tell me this can still roll. To nejde prostě. A to se tak dementně ještě ovládá. Tyhle by se to tak blbě neovládalo. Já vím, že tamhle to snad jde zapálit. Ne. Co vyrobíme? Díky, jaka ne. Hele, to je dobrý nápad. Ty kráso, to je hodně dobrý. Odorous won't keep them in there for long. I need to block them once and for all. A tady jich pár zbylo. Tak počkej, tak ještě jednou.
dobrý nápad, ale. Think, Amicia, think. Now, the lantern, quickly. Ale super, dík. Ty vole, díky, kámo. All right. Please tell me this can still roll. Já ti to potřebuji sjet kam vlastně? Tamhle nebo tamhle? Teď se nejsem jistý, kam mám jet. Počkej, jednou to očíhnout. Tohle vlastně nepamatuju, kudy jsme přišli. Možná tudy? Je to možný. Protože já vůbec si samozřejmě nepamatuju, ale to si čmajznem. Tady jsme asi nebyli, ale zároveň co tady? Tady nám je to úplně k prdu, takže si myslím, že musím zajet sem a sem. Jo, to půjde ono, tak uvidíme. Was very discreet. Super. Right, now just a bit more. Yes. Super, tak jsme se hnuli, ty vogo. You're doing it. You're getting it. Ahoj. Kamení nemůžem, toto si vezmem. Toto si samozřejmě taky vezmem. A jdeme dál. My God. What ahoj, ahoj, vodko není. I'm getting closer. The book better really exist. Už jsme blízko, už jsme blízko. Them. Take it. The rats. Je to hrozné. Ta hra je fakt jako hustě udělaná v tomhle tom. Samozřejmě, koho by zajímalo celá tahle ta série od začátku, tak ji naleznete na mém kanále. I can't believe it. They used the rats against the sick. Kde byla právě jako chviličku pauza. O, větší chvilička. A jak jsem říkal, ono asi prostě podle mě bude jako lepší to zahrát takhle na streamu a pak to dávat na YouTube. Čau, být a fit. They'll give you a reason to yell. Odorous, I could try. They'll cut you up real good. Jo, OK. Takže počkej. Když do něj vystřelím, tak tam je... Co drží tady ty krysy? Tak odhodli střílet také přímo na nepřátele a přilákat k ním krysy. Ale tak to uvidíme. Someone just chuck something at me? Ooh,
You're going to pay for that. Just you wait. You're gonna pay for this. Where are you? It came from over there, I'm sure of it. Where's the bastard hiding? Nečum. They're gone by now. A vodko je akčnější a najme, ak máš tepnu na krku. Dobre, jo jo. Teď když vyrobím tohle a přilákám ho. It worked. Jo. Ale samozřejmě teď jsem to udělal trošičku blbě, protože všimnou si mě ty krysy nebo ne? Dobrý. Too late for you. Call it mercy. But don't worry. All the others will soon be saved. Hey! Stop chucking them in the water. They'll all end up on the other side. We can't patrol there anymore because it fucking stinks. Well, you're lucky you can still smell something. That's what I'm saying, sir. Takže když udělám, přilákám je, takhle zkusíme znovu přilákat, že vezmeme nejdřív tohle. Huh? What's all that noise? Cages. This is not just an evacuation. Around here, passing it on from one sick bloke to the next, right up to the Grand Inquisitor. There'll be no one left. Shut the fuck up! Stop crying! I don't want to hear another peep out of you. Nothing! Came from over there. Nothing. I need to calm down. Čekaj, jak je to možný? Díky, já jsem chtěl, že ho tam přilákám, tak ty krysy na něj nepůjdou. Já myslím, že právě ty krysy jsou tam zastavený tím... Vypadá to, že tam úplně jako nemusíme, no, ale... It's one of those alchemist cards. There must be something useful in it. Krása, tak tam nejdu. OK. Takže já se tam musím nějakým způsobem dostat. Dobrež, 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 dobrež. Čau, Kubas. Dobrež, dobrež, dobrež. Takže a my uděláme tohle. Hey, there it is again. Wait a minute. Nothing. Am I going crazy?
in it! Search everywhere! Show no mercy! Fucking cowards. You! This way, man! Já vím, že tady něčím a že mu sundáš i helmu. Hele Josefe, tam je důležitý, abys to koukal od začátku. Kde je? My se potřebujeme dostat asi tamhle. Ale to tamhle tím bílým. Takže. What was that? I'm burning up. Inside. The humus. Tell me what to do. I don't know. What? Sorry, kámo. Voda prostě není. Oh, this is a nightmare. Co mi chybí? Tyva, nemám žádný šutry, jo. Be brave. To bych nepil, kámo. A já bych potřeboval nějaký šutry. Nějaký šutráky bych potřeboval. Kene, díky. Vitalis, the butcher who killed my father works for you. His blood is on your hands too. Jasnačka. Děkuju, děkuju, děkuju. Jsou ty šutry. Tamhle něco je. Třeba by se otočil. Otoč se, já si tam proběhnu. Šup. Tak. Dobrý. Super, tak to jsme potřebovali. Ještě něco? Záznam to určitě bude. O, tak všechno nejlepší, Denisy. Všechno nejlepší. Jakým si ty bučička, ne? Ty jsou prostě, ty jsou úžasné. Tak další nějaký kameny. A jdeme dál.
tohle týpka bychom měli nějakým způsobem. That's an odd sound. Jdem, pojď a míso, pojď. Tak, co tady vezmem? Tohle, další nějaký kameny. A tohle nemůžu. Potřeboval bych... Já už to vidím. Ty vole, nemůže vám teďka čumí sem a já potřebuji přivolat tamhle toho pryč. To si děláš srandu! No tak to bude prdel tohle. A já už nemám, čím ho tam odvolat. Tady to bych potřeboval. What was that then? I'm gonna show you what we do to cowards like you around here. Come on, I'll tell them you put up a good fight. Be reasonable. Come out of your hole. Kudy půjdeš? Well, you succeeded. Come on, jste se domluvili nebo co? Here, intruders! Time to die, cowards! Yes, finally. So kind. I really thought I was going. What on earth are they doing here? Simmer down. Jich tady dost, jich tady dost. Tak znova. Tyve, tam ten druhý mě fakt jako překvapil, že na mě přišel. To jsem fakt netušil. Já právě myslím, že tam půjdou oba. Takže teďka to chce prostě. I will not be your next meal. Not now, not ever. Nemáme ten kámen, jasně, takže my musíme dojít pro ten kámen nějakej. Ha, 35, taky dobrý. Tak tady vezmeme nějaký šutrák. A. To musíme udělat vychytanější, no. Já bych potřeboval, aby tamhle ten týpek přišel zase sem. O, tamhle odpářem. Tohle to, a pokud možno bychom vzali tady tu kravinu, ale bych ji potřeboval vzít, aspoň abych měl dvě jenom, že já unesu jenom jednu, a to je ten průsér. No, hele, proběhnout to nejde, no. Ty vole, kámo. Jako takhle tady bude stát teďka furt. Dobrá. To si děláš, prdel. I thought I heard someone. I'll be right back. Keep your eyes open. Mě zbystřil. Prosím, ne, nechce by mě zbystřil. Cože? Ne, kluci, jsi nějaký opravdu bystrý, ne? Super. Nothing at all. No, tak se rozejdeme, ne? Dobrý, ten jde dopryč. No, there's nothing there. Přesně, nic tady není. Žádná mladá, hezká holka. Připravená. No, nikdo tady prostě není. Když si tam dohodíš, že jsi nejlepší. Thank you.
Hello, otázka, jestli mě tady ten... What was that? Let's check. Don't move, it will be over soon. Yes, finally. No, nevím, jestli to úplně jako finally. What on earth are they doing here? Show yourselves. Pojď, budem tam. Dobrož. Tak, a tady tu cestu dovnitř. Dáme rozdíky. A ty najít tu cestu nějak. Jdem to očíhnout, no. Jo, hele, tohle bychom mohli otevřít. A čo, mimino? Máš další sestřihy hotové, to je super. Hele, cesta růží, kolik máme? Ještě dáme? Jo, ať to je další teda. The university. Right, the book. Remember Lucas said in the basement, the path is strewn with roses. Roses. Wherever will I find roses here? Cesta vyznačená roses, jo. To znamená... Já bych řekl, že to budou nějaký malby. Neřekl bych, že tady někde budou... Roses. Vidíte třeba na tomhle někde růže? Roses. Hledám roses a nic. Něco mi říká, že ať mám jít tudy. A něco mi říká, že to celý prohledáme. Oh, it's enormous. But where have the books gone? No. Tak že tudy byla tata. Ne, tady podle mýho, tudy nechoď, tam jsou ty týpci namakaný z posilky, tak tam nechcem. Flowers. Yes, there are roses. I'm on the right track. Yes, máme roses. Super. How many days have we been here? I've lost count. I can't even tell the difference between day and night. A rozi se tamhle, takže jdeme správně. Hele, tamhle nabíjeme. Days we've been here. And no rats. The Inquisitor himself is coming to help us. Strange. That'd be quite an event. Co nemám? Aha. Tak to je nepříjemný. Dobro, jdeme. Neříkej, že tudy jenom neprojdu. Pojď. Amiso. Ty vole. Nahoru. Nepůjdeš tam? Tam nechce. Další sestřih se tvoří, nechce překlopit. OK, tak jo. Over there. Hey, you there! Don't move! Hey.
No, prostě ne to, no. Tak ho prostě trefíme do kebula, no. Já jsem ho jako nechtěl nějak jako, chtěl jsem ho prostě ušetřit. Ale ty udělám takhle. Tak. Protože když má helmu, tak, jako, tak se jako líp sejmem. A tohle vypadá, že bychom mohli někam použít. A to bude, to už vím kam. Už vím. Ne, já to chci tohle. Toto je oheň. Inventář je plný. A nebo tohle. Tyhle, tak já to asi vyrobím. Jo, to přivolávání krysy je podle mýho jako hodně dobrý. Tak pojď kam. Jinak mám dneska natočený 4 replaye komentovaný. A další 3 doufám, že stihnu zítra. Takže celkově byste měli mít tady, než se vrátím, 7 komentovaných replayů. Ale to, co jsem dneska viděl a nakomentovával, ty kráso, hustý. Jasně, nebudu dělat soutěže o goldy, takže myslím, že vám můžu říct, s jakýma strojema to je. Chcete to říct? Můžu vám ukázat i obrázky, u dvou už mám hotové obrázky. Concentrate on looking for books with a red. With the red cover. The Sanguine is at an era. I might not They're be looking able for to it read, too. But that doesn't mean I'm stupid. I'd better be quick. Crazy, was that a whip? I need help here. Someone's shooting at me. We'll find them. Oh no. Here. Right, they're here. Here. Ah! At least those fucking rats, bro. Huh? I know I... Hey, there's something new, I think. What's all this? Proč si o toho odstoupila holka? A já jsem totiž debil, protože víte, čím jsem po něm střílel? Aby na něj přišly krysy. Jasně, teď se ještě musím vykouzlit ty krysy. Majku, ty mi někdy přijdeš, že jsi opravdu... Do prdela. A víte, co je daleko hustý, že on vždycky ví, odkud se střílelo. To je... Jo, úplně přesně ví, odkud se střílelo. Tak čau. Hey, you there! I'm gonna beat the to you! Čau, kuklo jinak. Toto dobře vyšlo, tohle. Those fucking rats won't come out of their hole. There are the roses. I'm on the right track. Yes. Ah, there they are. I'm telling you, next time he talks to me like that, I'll stuff one of his bloody books in his gob. With a red cover, it's his favorite scent. Go on, get out of there. Go! Another brilliant idea from the alchemist. There's something shady about those guys. Too true. As part of the bastion, I don't go anymore. What is that doing there? Yeah, let's not talk about it. Hele, něco zkoušíme. Teď budu držet. To je taková ta holka, která si chce hrát, jo. Halo. That noise. Nazdar, tak pojď. I'll
find you. You're lucky. Hey, don't move. Come back here. Do you hear me? The light. Quickly. Quickly. Hey, you. Pojď. Do you think I'll get you in pojď za mnou, pojď, drej. Pojď si pohrát. Pojď se pomuchovat. Where are you? Where did... No, no, no! Hey, you there! Don't move! Wait till I get my hands on you! Jak mi jakoby spotne, že jo? Asi někdy mě nepůjde právě s kvůli tím krysám, to je jako skvělý. Come back here! You hear me? Tak pojď. Okay, my musíme teda potom tamhle. Jo. Sorry, kámo. Když jedou, tak by si mě neměli všimnout, že jo? This stuff, will it end up covering everything? Kde jsou ty roses? Nade mnou tady byly někde? Move it, blacksmith. That works. Tyhle tady jich je. We're really scraping the barrel if Vitalis stoops to catch a beggar like this. A prisoner. Oh well, perhaps they'll finally open this door. How on earth did the rats do that? Imagine the force you need to get through that thickness. I can imagine what it will do to your arm. The hole's no use anymore. Tam jsou krysy. They've blocked tady it up, can't you see? Dobře. They know exactly what they're doing. A tady je kolik vás? Ne, tak dobře, tady vás je dobrý. Tak tady tenhle grupáž nechcem, to si radši dáme tady. Hlavně klídek. Did you hear something? Let's go see. Watch yourself. OK, tak to jsme měli. Jasně, všichni se uklidníme, není důvod panice. Když se otočím úplně dokola, já bych je chtěl jako vytlačit tam do těch dveří, jo? Protože když je začnu tlačit takhle. Dobrý, pojďte. Já chápu, že potřebuji ty krysy dostat z místnosti. Ale jak? Musím to ono. Sorry, kámo. What? Jako přivolávání krys mě mega baví. Přiznávám. Přiznávám, že... Ty vole, to je prostě naprosto geniální. To je hrozná smrt, ty vole, když se žerou krysy zaživa, chápeš to? Jo, tady můžeme si... Prak. Já to nemáme, ale počkej.
alchymie, nádoby a nástroje. Pytlík s municí, no tam by se ale hodil, no. No a teď přemýšlím, jestli ten pytlík, jestli nebude stačit jako můj pytlík, ale zatím jdeme. Nevědoměj se, čus. Asi to říkám si asi později. Ale Gameska v popisku názvu. Teda doufám, že tam je teda v popisku názvu. Že tam není, jakože hra něco jiného. Musím to tak nastavovat, tak doufám. Lord Nicholas continues his search. In which case, the only thing that can help us find the book is... the son of a smith. You built that door with your father. Now, you'll open it for us. We were asked to build that door precisely to keep out scum like you. I am the Grand Inquisitor Vitalis Benevent. You have no idea how I have suffered. What I endure for you. Vole, to jsou... Na co to frér jede, ty vole? On to prožívá, ty vole, frér. Vyklidňovačka. What is your name, boy? Roderick. I do not wish for Roderick to expire before he has opened this door. Do not commit the same mistake you made with his father. Aha. Take him. Počkej, tak já tady udělám jenom rychle. Změnu, aby nás nemohli, když tak to. Plague. Pak, hotovo. A frčíme dál. Nebo tam zůstalo to World of Tanks, ty vole. Tak nevím, jak to mám. Dobrý, tak jdem dál. Holka, choď pozadu, je to sexy, no, ale... Roderick, looks like we both have problems. Asi zachránit toho Rodriga, no. Nějakým způsobem. Já bych trefil jednoho, trefil bych druhýho, jen doufám ale, že tím nepřivoláme právě jako strážce, protože jako můžem to projít, aniž by si nás všimli, ale to přece jako není taková zábava, že jo. My chceme prostě, aby padaly hlavy, takhle krev, že jo. Nejsem zvedla jenom já. A hlavně hledáme Rosies. Bo Rosies už končila. So he's the one who made the door. Yes, and he'll open it. With the book and the Darun kid, Vitalis can complete the conjuration. Then we'll be saved from the plague. Ad ignem. Ad lucem.
Oh, well said. Move it! Now listen to me. Me and my friends spent some time in the jails of the Bastion, making the heretics talk. You're pretending to be tough now, but believe me, you'll blubber like the rest of them when we cut deep enough. Can't wait. So, recognize it? Reminds you of your dad? Don't you talk about my father. Oh, yeah, really? You want to play that game? Get to work! You've ruined the floor. Heavy armor. Oh, there has to be a way. Kamu to nedám, to těžké brnění. Já vím, co ona jako asi myslí. To je... Come on, move it. What was that? Aha, oni přišli už kámoši. Tak jsem skončil. Tak jo, takže si nesundá helmu, to už víme. Aha, tohle nikoho nepřivolá, jo. Ty krása. Čau, Rodrigo. We need to leave. The other guards must have heard that. What's that door? A special order. My father's masterpiece. And do you know how to open it? Because that would be a real help. Hey, you there! Guard! It would help us a lot. It'll take a bit of time. Carry on. I'll keep them back. Yeah. Ona se hrozně blbě otáčí, ale hrozně blbě. Heavy armor. Oh, there has to be a way. Snap. I've been wanting to do this for 2 days. I don't know who you are, but thank you. Dobrý, nevíš, kdo jsem, tak a teď koukej. A special order. My father's masterpiece. And do you know how to open it? Because that would be a real help. Hey, you there! Guard! It would help us a lot. It'll take a bit of time. Carry on. I'll keep them back. I don't want to rush you, but they're still coming, and it looks like a fire has broken out. Almost there. Ona to nehodí, ta dělina. Ty vole, dej do ruky něco jiného, ty vole. Heavy armor. Oh, there has to be a way. Was that? I've been wanting to do this for 2 days. I don't know who you are. Přesně, but tak makej. We need to leave. The other guards must have heard that. What's that door? A special order. My father's masterpiece. And do you know how to open it? Because that would be a real help. Hey, you there! Guard! It would help us a lot. It'll take a bit of time. Carry on. I'll keep them back. I don't want to rush you, but they're still coming, and it looks like a fire has broken out. Almost there. Come on, come on. That's it! Hurry up! The alarm's been sounded! They won't let us go! Hey. Die!
Ona ta hra původně prostě byla dělaná na konzole. Takže to ovládání na klávesnici a myši je fakt neohrabaný prostě. To je rozumný, přesně. Nechceš pomoct, dobře. Já tady zkusím. Will that do it? It'll have to. Super. Right. We're in the basement. It's a start. Roderick, I need the book. What on earth is so special about this bloody book? It could save my little brother. Please. I don't know where it is. The only thing I know is that they tortured my father to death for it. And I'm gonna kill them. They killed my parents too. We might get out of here together. All right. What about the book? Just you wait and see. There's lots of them around here. Tak ukaž, když hromadu, tak hromadu. Oh, wow, another library. Underneath the library. Forbidden books. That's why we built the door. So the Sanguisitan era has to be here. Too high. Look, up there. Roses. That must be it. I'll have to climb up. No, tak jo. Dobře. Takže počkej. Teď zkusíme tohleto pozbírat, co bude hodit. Teď. Could you help me with this? All right. Interesting. The shelves form a path. That's your route to the book. Je tohle, jasně. To vezmu asi tamhle. Maybe I spoke too soon. I need to act as a counterbalance. I'll stay over here. Tell me which lever you want me to pull. All right. Roderick? All right. Stop. Yeah. Roderick? Fine for me. As a counterbalance. I did. It gave way. Right. We'll have to be very careful. Zkusíme tudy. Perfect. By the way, my name's Amicia. And you're Roderick, right? By the way, jo, díky, že mi pomáháš. A já who jsem... hired you to do the door? Monks, the oversort. They didn't talk much. My father designed it. He was the master. I was just the apprentice. Monks of a sort. Watching over the Sanguinisitan era. Come on, move! Hey, don't injure yourself. Do you want me to? No, my brother. I owe him this. Just for all the times I wasn't there for him. Yeah? Well, you'd have a hard time bringing the book back with a broken arm. Počkej, ale já se než podívám, kam to přesně potřebujeme. Protože tohoto, když vytáhnem. Go on. Když vezmeš tohle, tak předpokládám, že dáneš tohle. Jo. Where did the soldiers go? Jo. To znamená... Počkej. Tady doprava. Hold on. Go on. Fine for me. Tak pojď. Ahoj. No, užívám si prázdniny. Jak si člověk jako může užívat prázdniny, no? Go on. Right away. Tak.
You need to move, Amicia. Teď mi to došlo. That's it. Stop. Yeah. Já když to, aby tady to vytáh. Ty jsou ty šutry, ale tak sem budu muset narvat. Říkám to správně? Počkej, tak já tam narvu jeden z těch vozejků. Too low. We need something underneath to stop it falling down. Tak jo. Už to jdu podložit. A co ty, Vítěho, jinak? Jak to jde na Moravě? Kam plánuješ vyrazit? Go on. All right. Well, if that ain't love, I don't know what is. Right, let's get this over with. Jdeme na to. Roderick? Right away. Stop. Yep. Tam nechci. Tak, pojď a míso. Ne, neskrčuj se. Hold. Now. Fine for me? Ne, to jsem nechtěl. Tady, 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 tady. Tohle. That's it. Stop. Fine for me. Tohle to bychom měli vylíst, si myslím. Yes. That's it. Nearly there. Let's go. We've been here too long. Ho, máme knížku. I can barely believe it. You'd better believe it and get back quickly. They'll be here any second. Ale je on nejde už s tím papežem, ty jo. I know you. Amicia de Rune. Jasně. We have been watching your family for quite some time now. Waiting for the macula in your brother's blood to finish its slumber. You could say I have watched you grow up. No. We have no chance. Máme šanci. Ještě jsi neviděl, jak mám mrštní zápěstí, kámo. Save my brother. With your brother and that book, I can save the world, Monsieur. Come on, this way. Guards. Vole, frér, ví o tom, co stejně zničí. But no one can escape their own blood. You seem to know each other well. He destroyed my life. I know what that's like. Utec z univerzity. Takovou práci mi dalo se tam dostat. A teď mám prostě drhnout. A mám teď kámoše Rodriga. A on ví, co dělá. Be hell out there. Red, let's get out of these corridors quick. Couldn't agree more. Let's go and find the others. Where the hell are they? We've certainly stirred them up. Quiet. I can't risk losing this book. Tady myslím, že jsme je trochu naštvali. No. Trošku víc bych řekl, kámo. How did it get so bad so quick? Leviama, we're stuck. He's looking the other way. To vete se mi to kouří. I can take him. You sure? It'll be my pleasure. Whenever you're ready. Tak sláně to ukáž. That's for my father. Wow. You do that dobrý, to no, dobrý prostě. But I'm starting to like it.
enough, I'm off. You stay here. I'll go and see how they're doing. Let me know what the hell's going on. He's alone. But he will see me coming. I could distract him. All that noise. Take care of him. You're going to pay. To mě baví. To mě prostě baví, ty vole. Trust me. Tři jazere. Tři. No nic, myslím spát. Dobrou noc. Hele, dobrou noc, kuklo. Díš, že se byl. He has trouble with his eyes sometimes. These might help. No, myslím, že dohráme, až utečeme, tak jako to ukončíme taky. Chápu, Hugo, chápu. One each, all right. I'll take the one with the helmet. Fine. It's just a matter of timing. Whenever you're ready. The guard. You don't need to tell me twice. Perfect. Good job. I wouldn't like to have been on the end of that. Super, to je dvojice tohle, ty vole. Panečku. Tell me it leads outside. It leads outside. Fresh air. I can smell. Just easy. Fire. To chci slyšet. Oh, shit. Oh, no. Fire. Shit. Did we? Fire is spreading. Is the Grand Inquisitor still inside? How do I know? Go and see. And give the order to evacuate. This is good. We should make the most of it. Ah, fucking rats. That's all I need. Oh, the rats, the shield. Oh, we can't touch him, Roderick. Wait. When they took me to the bastion to question me, I saw the alchemists making some stuff they called extinguis. It puts flames out. I was going to save it for later, but... It's rather dry. Mě vždycky ukážu, takže se uhasí oheň. Ale, takže my nejdřív uděláme Wingardium. Well. Jo, teď už to chápu. Jo. Dobrý, zase mě to v tu chvíli jako nedošlo. Ohasit uheň a já jsem myslel tamhle ten hlavní. Haha, hezky kuklo. Kam je zdrhnul ten kámoš? It's not your fault. Think about your book. Přesně. Yes. We have to get out of here. I have to find Hugo. I reckon those kids started the fire so they can slip away quietly. They're gonna be sorry when I catch them. Hola. Hola, hola, hola. To znamená, že on... Jasně. Když uhasím tenhle ten oheň. Sice, když uhasím ten jeho oheň, můžu uhasit jeho oheň? Asi jo. Well, head straight for the fire. It's the only way. To jsou alchymie. Co to bylo? You're on fire. You're on fire. No. You all right? Is there anyone still inside? Oh. Yeah. What was that noise? That one's for you. Come on me. What? Oh.
it down. The doors. What was it? Can you take care of him? Trey! Well done. I might have got a little carried away. Oh. Do we really have to go in there? Yes. Take a deep breath. It's already hot. What a bloody mess. What? What are we going to do? Follow me and look after your book. Don't worry about them. There! Get them! Oh, Lord! Help! I need a hand here! Hit him. Come on! You hear me? Wake up! Locked! It's burning behind here! Stay out of the way! What are you doing? Opening it! Roderick! Are you alright? Run! We're nearly there! Come on, follow me. Skvělá práce. No jo, no, hoří. Dodělali jsme to. OK, hele, já si myslím, že stačilo. Myslím, že super. A naživu další kapitola, takže paráda. Hele, Kuklo, ty to máš dohraný, co? Přiznej se, Kuklo. Super. Tímhle bych to asi teda ukončil. Necháme to být, já to samozřejmě hodím na YouTube ze záznamu pro těch pár lidí, kteří to sledují a který to baví. Pokud vás ta hra trošičku zaujala nebo začala bavit, tak doporučuji shlídnout na mém YouTube, klik je tady pod náma dole. Na YouTube je celá série, tohle to myslím nepletu se devítka, myslím, že devítka. No, my se samozřejmě podíváme, jak se tady vrátíme za bráchou. So you succeeded? Here, I have to warn you, smells a bit burnt. Who's he? Hra je podle mě jako velice zábavná. A docela krutá a drastická. What is this book about? It's the story of a little boy who's going to get a lot better now. Oh, right, I'm starving. Anyone else? Me. Come and eat then. I think we deserve it. You too. Coming. You too. Safem to, uložíme to. Hele, jak to zítra bude se streamem, netuším. Opravdu netuším, protože jak už tady to přece frčíme na dovolenou. Hele, padá sníh. A vracíme se za 14 dní cca. Takže. Možná se ještě uvidíme zítra na streamu. Určitě budou komentovaný replaye. A máte se na co těšit. Jinak. Dobroš. Konec. Dobrou noc a zatím ahoj. Jo, jinak pokud byste samozřejmě chtěli, tak sledovat na Instagramu. Budu tam s dovolením dávat nějaký storyčka nebo něco takového, pokud budou data. Zatím se mějte a ahoj.